vezmu tady svoje polní liturgické předměty, takzvaná štola, žehnací výsadková malá vzor 95. Tímto zdravím hlavního kaplana. Zachraň služebníky a moje kamarády, můj Bože, protože věří v tebe a buď s nimi, můj Pane, jako opevněná věž v řežbě nepřátel, aby nepřítel nezmohl nic proti ním. Můj Bože, pošli nám svou ochranu ze Sionu. Tož, moji vzácní pánové a kamarádi, ať vám tady Pán Bůh na tuto patru a na všechny další, na který pojedeme, žehná ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatýho a vraťme se vy z***i všichni. Amen. Amen. Amen.